Tesařík alpský, latinský název Rosalia, růženka, se k němu opravdu hodí, protože je jedním z našich nejkrásnějších brouků. K životu potřebuje mrtvé dřevo a staré stromy. Larvy se několik let vyvíjejí v tlejícím dřevě kmenů a silných větví, zejména buků a javorů. Dospělci nepřijímají potravu a žijí průměrně jen 4 až 7 dní, ale i tak jsou pohybliví a snadno přeletí nějaký ten kilometr. Samci pomocí feromonu lákají samice na stromy vhodné pro vývoj larev. O takové stromy samci bojují a žárlivě střeží samice, které se sem přilétly pářit nebo klást vajíčka. Klíčem k přežití přísně chráněného tesaříka alpského je dostatek starých stromů a mrtvého dřeva na větších lokalitách.